Milí přátelé, zpět k Naganu. Po tom filmu, co jsem viděl, mě napadlo, že já sám jsem měl to štěstí, že jsem byl v Japonsku, hezky jsem si to procestoval. A tak jsem si řekl, že byste si zasloužili takový jeden základní japonský recept, jmenuje se to omurice, kterou vy vlastně to jídlo dostanete všude možně, hlavně v těch menších restauracích na rohu, nebo doma si to hodně dělají, každý si to dělá trošku jinak. No ale my se pokusíme aspoň ty Japonce trošku přiblížit. Mám tady tak půlku kuřecího prsa na takovýhle plátečky. Trošku jsem to osolil. Japonský ohně. Přidáme půl cibulky najemno. Plus nakrájený jeden stroužek česneku. Dále přidáme nastrouhanou mrkev. Tohle budou pro dvě porce. Jo, myšleno. Náplň. Dále přidáme zelenou papriku, jeden žampion nakrájený, trošku zelené petrželky. Tak tady mám takovýhle krásný prkínka. HTčko se to jmenuje. Dělají studenti ve Vlašimi, je to hotelová škola. A více se dočtete dole. Jo? Kliknout, přečíst. Dělají i takovéhle krásné zástěry a krásné utěrky. Batikované. Takže my je podporujeme. Proč? Protože mladá krev musí prorazit. Teďka budeme dochucovat. Ústřicová, neboli oyster, si takhle. Tímto víceméně velmi dochutíme. A ještě je osolíme. A přidáme takhle 1,5 lžíce kečupu do toho dávají. Oni mají teda svůj japonský kečup, ale zase tak jiný moc není. Teď nasypeme rýži, už jsem si uvařil včera, a všecko to pěkně smítáme dohromady. Tak, to máme tu náplň, přátelé. Dá se to samozřejmě dělat i bez toho kuřete. Tak, vysypeme na talíř a připravíme se na tu omeletu. Tak přátelé, zapínáme si předpánví, připravíme si talíř. Pak už pozdě bych a honit. Dáme trochu oleje. Vyklepneme si dvě vejce. Vyšleháme. Přidáme trochu smetany. Tak a teď tam nalijeme ty vejce. Tady tu stranu, že jo, trošku nasekáme takhle dovnitř. A začne se nám tam tvořit taková takový omoleta. Teď dáme porci týhle tý rýžový směsi dovnitř. Jak jsem říkal, no hlavně to mají rádi mladí Japonci. No, ty si s tím vyhrajou. Tak a teďka začneme pracovat na tom, aby se z toho stala ta omoleta. Tak to víte, že Japonec, když to dělá každý den, jo, tak to dělá úplně jinak. On to dělá hůkama. Teďka si pomůžeme rukou. Tak a teďka to celý přehodíme. Jo, to znamená takhle. Do tvaru omeletky vezmeme talíř,
A šup. Tak, omeletka, jak má být? Samozřejmě Japonci, to jsou úplný profíci. A co potom teda dělají ještě? Tak, vemou takový ketchup a jenom to takhle přejedou zleva doprava. Dají k tomu něco zeleného. A hotovo. Jo? Tak přátelé, omurajs, jo? Hotovo, jo? Milujou to japonský děti, sami si to i dělají, tak to by bylo, aby vy jste to nezvládli. Česky je to pravděpodobně omuřice, ale za to bych ruku do ohně nedal. Takže omurajs máme hotovo a trošku japonštiny domů. Pozdravujeme chlapy ve Vlašimi. Ať se jim daří TKčko, HTčko. Pokud se vám moje videa líbí, klikněte na odebírat, uděláte mi tím radost.